Zdravím lidi, tady Mirošan a vítám vás tady z mé plochy. A jak vidíte, není to ani v Minecraftu, ani v CSku, ani v GTAčku, v ničem. Takže já vám tentokrát chci ukázat, jak nainstalovat modpack Summercraft a jak se dostat na server. Takže nejdřív si stáhneme Technic Launcher. Prostě jdete na stránku technicpack.net. Tady klikněte na Get Download, nebo jak to bylo. Tady podle toho, jaký máte operační systém. Říká, mám Windows, tak kliknu na Windows. Začne se vám stahovat, já to už to mám, tak to nebudu. Tak, otevřete si tohleto. Když se vám to stáhne, prostě dáte si to na plochu, skopírujete. To mám tady v tomhletom. Tak počkáte, až se to načte. Tak. Tady nejdřív se přihlásíte, pak dáte tady modpacky. Ještě doporučuji, než to spustíte a tak, tak tady obecné nastavení je pak nastavení javy. Tady si nastavit, jakou paměť chcete, ze začátku nevím, jestli máte 2 GB nebo kolik. A já to mám na 7. Mám 8 GB a bohatě to stačí na natáčení a tak. Takže tak. Takže si to můžete dát to nejvíc, co máte. Dávat toho giga míň, než máte, takže tak. OK. Tady už nic není, jenom video settings, jak to chcete spustit, v jaký kvalitě a tak dále. To mě takovou napadlo, že bych to mohl pak nastavit na 720p, ale to je jedno. Tak. To tady nic, že si můžete nastavit jazyk češtinu, stabilní provahu, to nevím co to je. Tak. Takže tak, to je všechno odtud. Tak. Další tady budete mít jen pár základních modpacků, jenom tyhle ty. Od Atagodu B-Team až po Vanilu. Tak. Vy pak půjdete na tuhle stránku, co budete mít v popisku videa. Tady to. Pak stačí kliknout jenom tady vpravo nahoře Install this pack. Vzít tohle, skopírovat to, Ctrl-C. Tady to vložit Ctrl-V. Dát Enter, kliknout na tohle. A tady by se vám mělo ukázat instalovat. Vy to spustíte, trvá to, tak mě to trvá asi tak 3 minuty, ale vám možná tak 5, okolo 5 minut normálně to trvá takhle. Takže tak, GregTech hlavně tak dlouho trvá. Tak, a to je asi všechno z tohohle, pak jenom půjdete na Facebookovou stránku, co jsem vám řekl, já takom tam úplně nebudu, jsem tam přihlásen a tak. Takže tam přijdete a napíšete prostě status, že kolik vám je let, a tyhle ty věci, no se koukněte, co tam píšou ostatní. Nebo no tam je napsaný majitel, jakoby admin tam psal, že co máte udělat. Tak, no proč by vás tam měl přijat a tyhle ty věci, tak. OK, tak to asi bude všechno z tohohle videa. No pak se stačí, tam máte IP adresu, stačí se připojit na ten server, no a to je všechno. Tak, já vím, že to je krátký video, ale to asi bude všechno, tak se s vámi loučím tady. Ještě vám ukážu tady poslední, už je 98% a 13 minut. Dneska mám nějaký blbý internet a hned blbne prostě na nic. Takže se mějte a ahoj.